Ahoj, děti! Podíváme se na vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Sledujte příklady znázorněné na číselných osách a vypočítejte je. Podíváme se na první číselnou osu, a zde není nic znázorněno, takže je zde 0. Na druhé číselné ose je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je to pravda? 10 kuliček je zde znázorněno 10. Na další číselné ose je ještě k těm 10 přidán stejný počet. 10 plus 10 rovná se 20 a to zapíšeme. Ke 20 je znovu přidáno 10. 20 plus 10 rovná se 30 ke 30 je na další ose znovu přidáno 10. 30 plus 10 rovná se 40. 10, 20, 30, 40 a je zde ještě další desítka 50. 40 plus 10 rovná se 50. Budeme pokračovat na další straně. 50 k 50 jsme znovu přidali 10. 50 plus 10 rovná se 60. 60 plus 10 rovná se 70. 70 plus 10 rovná se 80. Když přidáme ještě 10, 90. A když přidáme ještě 10, máme zde 100. Výborně, takže jsme vyvodili počet do 100 a počítáme po 10. Pojďme si to zkusit. Takže začali jsme od nuly a připočítáváme po 10. 0 plus 10, 10 plus 10, 20 plus 10, 30 plus 10, 40 plus 10, 50 plus dalších 10, 60 plus dalších 10. 70, 80 plus dalších 10. 90, 100. Takže od 0, když počítáme do 100 po 10, počítáme 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Dovedli byste to i na zpátek, když bychom postupně odečítali po 10, takže začneme stovkou a raďte mi. 100 minus 10. 90. Ještě minus 10. 80. Pokračujte dál. 70. 60. 50. 40. 30. 20. 10 a jsme na začátku 0. Takže jsme se naučili počítat po 10 od 0 do 100